Ahoj, já vás vítám u další bedny. Dneska tady máme lampevčeka Pětku, klasickýho. Máme tady Pěťo, zkusíme ho za Pětku. A uvidíme, co to bude dělat. 6 pětiček. Určitě můžete dát like, odběr, pokud to máte. A všem, kteří dáváte like, děkuji mnohokrát, moc vám děkuji za podporu. Jste zlatý. Dvacíčka. Dvacíčka, 4 pětky. No, uvidíme, co to bude dělat teda. Dvakrát to tady něco šouklo. Stejně na tou balencigárku. 9 tyčky za 40. Tak pojďte chlupy. Z hlavních důvodů, proč to heru. A ještě takový menší důvod je ten jackpot. Aktuálně teďka tam je 459 tisíc. Pokud byste chtěli někdo hrávat ten jackpot, tak určitě je aktuálně na Fortuně tento jackpot. Že na každým jiným vlastně na jiných stránkách je po každý jiný ten jackpot. A když je takhle vysoký, tak je velká pravděpodobnost, že padne. Samozřejmě, že padne přímo vám, je hodně malá šance, ale tak nikdy nevíte. Takže určitě Fortuna. I kdyby zakačku, hodit tam kilko, třeba zkusit štěstí, třeba se vám poštěstí. Pojď, jsou tam. Tak, kolik nám to dá? Tak to ne, ne. Poprvé jsem chytil chalupy. Tak co to bude dělat? Hustý, méďové. Pojď. To bude pěkný. 320 na první otočku. Pojď. Pojď. To je tak hezký. Už je taky na čase, už jsem prhal to tolik, já že už tady nespočítám na prstech. Už je to jako masakr. Ječka. Hodík, hezky. Neplatí, aha. Pěťo. Pecka. 820. Káčkovina. 80. Ještě 4 tečky. Tak pojďte 10 tečky. Jsme na 9. Ačka, ty byl pěkný. Lišky, opět, nemožný. Pěkný. 14 kilek. Tak jo. To by šlo. A opět lišky. To šede. Pojde nám ještě něco. Patička. Chalupárny za 1400. Masakr. Čtyři pětky. Něco na dvojáka.
No tak. 45. Pojďte. To už bych chtěl moc. Uvidíme, zkusíme to do 15 kill. Chtěl jsem teda tu dvojku. Pokud možno. Jenom se mi něco vlítnout. Dáme teď za 20, dlouho to nic nedávalo. Třeba nám tam něco padne za těch přes 200. 300 by se hodilo. Ani boh. Jako chalopárny a konečná? Nebo co ti je? Asi jo. Devítečky ještě na dvě točky. A končím. Tak jo, děkuji, že jste se dívali, doufám, že se vám chalupky líbily, mně se určitě líbily, mě to masakra, že to vůbec přišlo. A určitě doporučuji Fortunu, nyní dneska je tam 460 tisíc, pokud budete hrát i za korunu, tak vám může přijít tento jackpot, takže určitě doporučuji si to třeba za kilko zkusit. A my se uvidíme u další berny příště. Mějte se, čau čau.